Řekli jsme si, že Žíše byl žákem svatého Reberet Béra, kazatele z Meziříče. Ale byl to prapodivný žák tenhle Žíše. Za všechna ta léta, co byl v Meziříčí, neustále z úst svého slavného učitele ani jediný výklad slova Božího neuslyšel. Otevřel svatý Reberet Bér knihu a počal číst. I pravil Hospodin. A milému Žíšovi už to stačilo. Takové nadšení ho popadlo, jak ta tři slova uslyšel, že nebyl sto, aby dál poslouchal. Tak tomu bylo pokaždé, kdykoliv Žíše uslyšel, že Hospodin promluvil. Popadlo ho to jako vytržení. Z plna hrdla začal hned křičet, Hospodin promluvil, Hospodin promluvil. A křičet neustával, takže byli jeho slavní spolužáci nuceni vyvést ho na dvůr. To proto, aby měli od něho pokoj. Žíše se jim ani nevzpíral, nevěděl vůbec, co se s ním děje. Nadšení mu lomcovalo celým tělem. Také na dvoře neustával volat. Hospodin promluvil, Hospodin promluvil. A zmítal se přitom, jako by měl padoucnici. Dlouho to vždycky trvalo, než se uklidnil. Když se konečně mohl vrátit, byl celý výklad mistrův již dávno ukončen. Tak neslyšel Žíše nikdy ani jediný výklad svatého Reberet Béra. Takovéhle vytržení nazýváme hyslaháves, vzplanutí. V tajemné knize Tikkunim je psáno, že láska a bázeň jsou dvě křídla, na niž se můžeme vznést až k Bohu. Žíše měl však jen jedno křídlo, veliké a mohutné ovšem. Druhé mu však nikdy nenarostlo. Lítejte jen s jedním křídlem. Nedokážete to, uvidíte. Po celý život sloužil totiž Žíše Pánu Bohu jen láskou. Avšak jedenkrát se mu zachtělo mít obě křídla a sloužit nejvyššímu také bázní, jako andělé Boží. Modlil se tedy Žíše k Pánu Bohu, aby mu také udělil milost své bázně. I vyslyšel Hospodin modlitbu Žíšovu a bázní naplnil srdce jeho. Nemyslete však, že se Žíše teď, když mu narostla obě křídla, vznesl do výše jako ptáček. Právě naopak. Zajat svatou bázní před Pánem všech světců, zalezl pod postel jako schlíplý psík a všecek se chvěl strachem. Už dost, pane, už dost. Volal tam pod postelí jako Jonáš z hlubin oceánu. Sejmi ze mě opět svou svatou bázeň, nedovedu ti sloužit, co andělé tvoji. Chci ti raději zase sloužit jen jako obyčejný Žíše. A milostivý Bůh vyslyšel milého Žíše i tentokrát. Křídelko bylo mu opět ustřiženo a Žíše vylezl z-pod postele a sloužil od té doby Pánu Bohu zase jen jako obyčejný Žíše, jen a jen pouhou láskou. Židé němečtí pohlížejí na naše polské soukmenovce od jak živa trochu přes rameno. Proč? Ví Bůh. Na své učenosti nemají si věru co zakládat a na zbožnosti snad ještě méně. Ve Frankfurtě nad řekou Mohanem byl však jeden muž, který by byl opravdu měl proč pohlížet na Poláky přes rameno. On však toho neučinil, a naopak spíš se vysmíval píše svých vlastních krajanů. Byl to rabbi Nusen Adler. Omlouvám se, že jste jeho jméno snad dosud jak živ neslyšeli. Za to je vám asi známo jméno jeho nejslavnějšího žáka. Byl to rovněž frankfurtský rodák rabbi Moshe Schreiber, autor slavného spisu Chasam Sofer. Víte, je to ten, který se potom stal vrchním rabínem v Bratislavě a velmi se tam proslavil, zejména svým zatracením filozofa Mendelssohna a jeho překladu písma svatého do němčiny. Rabbi Moshe Schreiber si tím asi opravdu získal zásluhu nehynoucí, neboť jeho potomci jsou za to patrně již od přírody tak učení, že mohou docela prostě dědit úřad vrchních rabínů v Bratislavě bez potíží až do dneška. Nuže, rabbi Nusen Adler z Frankfurta byla osobnost opravdu zázračná.
Nebudeme se tu však o něm příliš rozepisovat, poněvadž rabi Nusn Adler nebyl králem v té naší chasidské říši. Jen tolik budiš zde, jen tak mimochodem o něm řečeno, rabi Nusn Adler uměl všechny ty své přetěžké talmudické přednášky z paměti a jen z paměti svým žákům přednášel. A tenhle rabi Nusn Adler, mír budiš nad ním, prohlásil jednoho dne ve Frankfurtu toto. Tihle polští židé jsou opravdu hrozně dotěrní, jen si představte. Kdykoliv se má duše povznese na nebesa, vždycky už dálky vidím, že tam stojí před nebeskou bránou tenhle Žíše. Bůh sám ví, jak se tam ten člověk vždycky vetře. Ale kdykoliv tam přijdu, už je tam dřív než já. V skutku, tihle polští židé jsou náramně dotěrní, opakoval rabi Nusn Adler. Za tohle své slovo si rabi Nusn Adler zajisté zasluhuje, abych vám o něm přece ještě něco pověděl. Milí frankfurtští neměli totiž svého rabína Nusna Adlera v převeliké lásce. Však ho také dali do kladby. Ovšem jen do malé kladby, do kladbičky. A reb Nusn Adler musel z Frankfurta z čista jasna utéci. Byl potom nějaký čas rabínem u nás na Moravě v Boskovicích. Tam vykonal mnoho zázraků a musel se proto nakonec zase utéci do Frankfurta. Jenže ve Frankfurtu ho dali znova do kladby. A do těžké k tomu. To všecko jen proto, že měl tak rád nás chasid. Škoda, že se k nám nikdy nepřidali docela. My bychom byli těm frankfurtským pánům zatopili. Když zemřel, bylo to roku 1800, mluvil nad jeho hrobem náš svatý rebereb Pinchas. O němž vám budu hnedle vyprávět. Velmi podivné jest, že rabi Nusn Adler nevyslovoval naši svatou hebrejskou řeč jako my a naši předkové od dob nepamětných. Vyslovoval jako nějaký Frank. A Jim přece nebyl. Neříkal totiž například hů, ojlom, svět, jako my, ale vyslovoval to Ha-olám, docela tak jako ti Frankové. Vysvětlivka. Frankové říkáme židům zemí orientálních, středomořských a balkánských. Většinou jsou to potomci exulantů ze Španělska. Než není radno připomínat ti nedobrých věcí, když vzpomínáme památky mrtvých. Však on také, rabi Nusn Adler, mír jeho památce, asi věděl, co dělá a proč to dělá, i když to naše mozky pochopit nemohou. A teď tedy trochu poohlédněme také po tom svatém bratrovi našeho milého Žíše, svatém Rebere Melechovi. V dobách, kdy v Ližensku vládl svatý Rebere Melech, vládl ve Vídni císař Josef II. Poměr mezi oběma vládci byl napjatý. Kyre, to je císař pán, chtěl, aby židovští mládenci sloužili u vojska. Svatý Rebere Melech nechtěl. Svatému Rebere Melechovi by nebývalo bylo zatěžko vůli vídeňského Kyre zlomit. Neměl svatý Rebere Melech vojska, neměl drábů ani policajtů, byl však obdařen darem svatého ducha a mocí svatosti. Obé chybělo císaři. A jsou to přece vlastnosti, proti nímž nemá žádná moc tohoto světa pranic nezmůže. Jenže na straně císařově byli jenom všichni ostatní rabíni s tím veleučeným pražským rabím Noide Bíhídou. Jezekiel Landau v čele. Proti takové přesile nemohl ovšem zbla pořídit ani takový světec, jakým byl svatý Rebere Melech. Tážete se, proč mládenci židovští u vojska sloužit nechtěli a proč je ten náš svatý Rebere Melech v tom podporoval? Tož vězte, že nikoli snad proto, že by se jim vojenský život veselý nebyl líbil. Takový jákl prezent, Recte Edelman například, byl vojenskou službou císaři pánu odjakživa neméně nadšen než sousedovic Ivan, řečený Potapenko. Jenomže jákl prezent ví, že na vojně bude nucen znesvěcovat svatý šábest,
jíst zakázané pokrmy a že se snad ani nebude moci modlit. Natož pak v zákoně božím hloubati dnem i nocí. A to vše neběží Ivanu Potapenkovi. Jen proto se tedy svatý Rebere v Mélech natolik zasazoval, aby se židovští rekruti raději dali zabít a svůj mladý život tak obětovali, než aby na tu vojnu chodili a neb císaři sloužili. Věděl, že takto by plány císařovi byly zmařeny, že nakonec by musel Kyre, chci říci císař, ustoupit a jákl prezent, rekte Edelman, že by měl na věčné časy od vojny pokoj. Naproti tomu tvrdili druzí rabíni, že dine de malchise, dine, že zákon z moci státní je i podle naší víry opravdovým zákonem a že válka obraná je Talmudem dovolena, ba že je naší svatou povinností a že dobrotivý Kyre válek výborných zajisté nikdy nepovede. A kde si, co si? Zkrátka, svatý Rebere Mélech byl učenými kolegy přehlasován a od oněch časů musí milý Jákl prezent, rekte Edelman, volky nevolky pěkně sloužit, i kdyby mu mělo nucené přestupování svatých příkazů božích srdce utrhnout. Bude za to generálem, až přijde Mesiáš. Světec, jakým byl svatý Rebere Mélech, se však tak hned nepoddá. Ještě dlouho s ním musel ten vídeňský Kyre o toho židovského vojáčka bojovat. Jednou byl v Ližensku na návštěvě svatý Reb Mendele z Rimanova. Kéž nás chrání světlo jeho zásluh. A když navštíví světec světce, jedí spolu polévku z jedné misky jako bratři. Onoho svatého šabesu bylo u Ližensského tabule v poledne mnoho vážených hostí. Samí dobří chasičtí lidé to byli. A všichni se dívali, jak pěkně tací zácní svědci jedí polévku. Čeká svatý Rebere Mélech, až si host nabere ležící polévku a zatímco tu plnou lžíci zvedá k svým svatým ústům opatrně, aby mu ani kapka neukápla, noří zase pomalounku on, totiž náš svatý Rebere Mélech, svou lžíci do polévky a teď čeká zase on, jeho svatý host, až si Rebere Mélech nabere a tak to jde neustále. Inu, světci, oči byste na nich nechali. To my obyčejní chasidé takhle svorně tu milou polévku věru nejídáme. Jedí naši světci, jedí vážně a mlčky. 7 plných žic polévky již pojedl svatý Rebere Mendele Rímanovský a 7 plných žic pojedl svatý Rebere Mélech. Nyní si chce svatý Reb Mendele nabrat 8 lžíci, neb teď je právě on na řadě. Když chce tu svou lžíci zase ponořit do mísy, když to najednou z ničeho nic, chytne svatý Rebere Mélech za ubrus a strhne až kubne a mísu převrhne. Všecka polévka se vylila na stůl. Kdyby to bylo o pýrin, chci říci o masopustu, řekli byste, že svatý Rebere Mélech takhle žartuje. Jenže svatý Rebere Mélech nežertuje, jakože dnes není pýrin. Zbledl svatý Reb Mendele Rimanovský a lžíce mu vypadla leknutím z ruky. Co to děláte? Volal na svatého Rebere Mélecha. Což pak chcete, aby nás zavřeli? Šá, šá, to jest jako pst, pst. Uklidňuje svatý Rebere Mélech hosta. Jen nestrácejme důvěru ve všemohoucího. Polékal se svatý Reb Mendele Rimanovský, polékali se i chasidé. Co viděli, nechápou. A co slyšeli, nechápou též. Do smrti by snad nebyli pochopili, jenže tenkrát právě byl Arne Schiele náhodou za obchodem ve Vídni a netrvalo to ani celý týden a už přivezl postilion od milého Arne Schiele do Liženska psaní. Píše tam Arne Schiele v tom psaní, že chvála Bohu je zdrav a že se mu odchod s pomocí Boží zdařil. A píše, jak je v té Vídni všechno drahé a zač jsou tam vajíčka a zač peří. A píše, jaká je tam v té Vídni nádhera a že on
Aaron Šíje byla až u samého císařského zámku. Ale on, Aaron Šíje, že by nedal za ten vídeňský zámek ani zlámanou nohu od lavice z lyženské jizby Rebere Belchovi. Kéž je dlouho živ a zdrav. A píše milý Aaron Šíje, jak se těší, že snad už o příštím svatém šabesu bude zase doma v Lyžensku. A píše ještě mnoho jiných pozoruhodných a důležitých věcí, neboť je to velmi dlouhý a obšírný dopis, jako vždycky, když Aaron Šíje píše. A na konci toho dopisu připsal Aaron Šíje honem ještě tuhle krátkou doušku. Na to hlavní bych byl málem zapomněl. Jak jsem se dověděl z úst pravdomluvných, chtěl císař včera o svatém šabesu v poledne podepsat patent, podle něhož by museli naši synkové na vojnu, před čímž nás milostivý Bůh chránit ráčil. Chtěl císař ten patent podepsat a už namáčel pero do zlatého kalamáře. A jak si tak do toho zlatého kalamáře pero namáčí, tak se vám ten kalamář najednou z ničeho nic převrhl a milý patent se utopil v inkoustu. Tu císař řekl, že je to asi zlé znamení a že tedy onen patent podepisovat nebude. A tak my tedy na tu vojnu přece jen ještě nepůjdeme. Chvála Bohu. O tom všem vám věděti dávám váš nehodný Aaron Šíje. Tak tomu tedy bylo. Když tenkrát svatý Reb Melech seděl v Lyžensku se svatým Reb Mendelem u té šabesové polévky, seděl ve Vídni právě v té chvíli císař se svými ministry u psacího stolu. A proto svatý Reb Melech, vše to věda v duchu, svatém, naschvál tu lyženskou polévku převrhl a tak se ve Vídni v tom okamžení ten CK kalamář také překotil. Císař ovšem nevěděl, kdo a jak to přivodil, ale že nějaké tajemné ruce všechny jeho záměry maří, to už věděl, jenže právě nevěděl, čí ruce. Psal milý Aaron Šíje, že o příštím šabesu bude s pomocí Boží opět doma v Lyžensku. Ale týdny a měsíce plynou jako voda v Dunaji a Aaron Šíje stále ještě je ve Vídni. Zas jednou sedí v Lyžensku svatý Rebe Reb Melech s chasidy u tabule. Sedí a rozjímá. Najednou sklonil svou svatou hlavu a skryl tvář do dlaní. Opravdu, jako když se před někým schovává. Celý obličej si tak oběma rukama zakryl. Ani vousy, ani pejzy mu nebylo vidět, jen ty ruce. Před kým se tak schovává? Vždyť ve světnici není přece nikdo než oni, dobří chasidé. A hezkou chvíli trvalo, než si svatý Rebe Reb Melech tvář zase odhalil. V té chvíli byl ve vídeňském zámku u císaře mocný čaroděj. Ten čaroděj tuze na císaře naléhal, aby si od něho dal něco učarovat. Jenže tenhle císař Josef si na čáry příliš nepotrpěl. Když však na něj kouzelník tolik naléhal, tak mu nakonec řekl. Tak tedy budiš, když na mě tolik naléhá, tak mi okázal toho, co mi hatí veškeré plány. To řekl císař jen tak, aby se čaroděj nějak zbavil. Jenže čaroděj začal to opravdu čarovat, až se císaři z toho dělali mžitky před očima a najednou spatřil, co spatřil? Dvě neznámé ruce kdesi v dálce. To všechno, zase vyšťoural náš Aaron Šíje. Znal se už z písaři a z ministry a z lokají. Tak a to je pro dnešek všechno.